Ahoj lidi, vítám vás u dalšího let's play ze hry Secret of Mana. Konkrétně u druhého mého let's play. Já jsem Neat Gamer a budu vás dneska provázet. Jako vlastně kdykoliv jindy, takže... jestli si pamatujete, dnes jsme minule skončili jsme tady u téhle super díry. A teď nás čeká cesta do Water Palace. Ale nejdřív se tady koukneme, co tady máme v téhle vesnici, co nám to nabízí, co si tady můžeme koupit. Pokecáme se s tímhle týpkem. Get going. Výborně. Jinak jsem se rozhodl, že budu ty dialogy všech postav budu pak dodatečně v editoru překládat a budu to vkládat přímo do obrazu. To bude asi nejlepší řešení. Tak, týpku, co nám tady řekneš? Tak tady jsme se tomu zadozvěděli. Koukneme se tady, jako něco někde není schovanýho. Tady krásný obrázek. Výborně, tohle je, bude to... Aha, teď jsem změnil muzika, jsem se leknul, co se děje. Tak co tady máme ještě na prozkoumání? Tady v tomhle baráku jsem, nejsem jistý, jestli jsme byli už. A tady nějaká... jasně, OK. Nemá tady jako něco schovaného někde? Asi ne. Jo, teď si vzpomínám, že jsme se měli kouknout za Eldrama. Eldrové jsou tady nahoře v tom baráku. Tak to na ně vlítneme a zeptáme se, co nám chtějí. Už to do nás rovou. Výborně. Tak, konečně si všiml, že jsem tady. Jinak jsem se snažil natáčet v HD kvalitě to video a nějak jako mi to neskousnul počítač, takže tohle je asi nejlepší kvalita, kterou mám zatím k dispozici díky počítači. Ten počítač už má taky nějaký ten rok za sebou, asi tak 6 let. Sice tam něco měněného, ale je to už prostě stará mašina. Je to taková velká kalkulačka, která má příkon jak pračka. Teď se tady vlastně dozvíme, že na nás hází všechnu tu vinu, že za námi budou chodit, že na vesnici budou kvůli nám chodit monstra, co jsme se dozvěděli už minule. Ty nás právě vyhnali z vesnice, ty nám tam hraje taková strašně smutná muzika. Říká, že to nechce dělat, ale že nemá jinou šanci, že nemá na výběr, tak jako vždycky je na výběr. Tak, výborně, tak už nás asi vyhnali. Ještě nám řekli... No nekoukejte se na mě, tak já za to nemůžu, já si tady takhle schovám. Dobrý. Řekli nám, že dole máme nějaký bedny. Jo, jednu, no to nám to zase moc nepředvedli. Zase velice originální způsob otevírání beden. Aha, dostal jsem peníze. Co ty? Pardon. No, já už myslím, že se nikdy neuvidíme, ale tak... Co mi řekneš ještě ty? Please forgive me. OK. Tady se dozvídáme něco o Tulákově minulosti. Jak se vlastně do téhle vesnice dostal? Vůchy, co se z něho vyklube časem? Třeba nějaký. Jako, asi jasný, že z něho bude hrdina, který zachrání svět, jo, ale... Uvidíme, třeba to bude nějaký, nevím, král nebo něco takového, nikdy nevíte, že jo. Vždycky dítě, který se najde pod schodama, má určitě nějakou krásnou minulost. Tak, koukneme se tady do tohle baráku, co tady máme, co nám tady nabízíš. Ahoj. Jo, prodávám ti věci jenom, protože nám to Elden nakázal. To no, není na dobří činnost. Tak, teď jsme poprvé v shopu, můžeme si tady nakoupit. Nějaký předměty, tohle vypadá jak nějaký šátek, aha, Cup of Wishes, Medical Herb, Candy. Candy to je jakoby, koupíme si jedno, koupíme si druhý na cestu, aby jsme neumřeli hlady. Jo, koupíme si to, to je nějaký oblek. A tohle je nějaký šátek nebo co to je, těžko říct. Každopádně, ještě si koupíme jedno ovoce teda. Co to Medical Herb? Jako, docela mi tady chybí nějaký popis, co dělá, protože... Budeme to muset vyzkoušet, to bude zábavnější. Výborně, to je asi všechno, co jsme tady chtěli.
Ne, už nic nechcem. Jo. Díky za radu, měli bychom si equipnout equip. Takže se na to vrhnem. Máme tady tohleto. Jo, tam nám to nahoře v pravém horním rohu píše, že nám to z nula zvýší na dva. Něco, asi obranu bych řekl. Co tu máme dál? Jo, to jsem si přesně koupil to, co už mám jednou na sobě, takže to se prodáme. Sell. Tak, to nechci prodát. Tohle. Vem si to. Jo. Teda prodalo mi to tak za desetinu toho, co jsem to koupil. Ne, to už prodat nechci. Ne, ne, dobrý, dobrý. Ne, dobrý. Díky za všechno. Mějte se tu fanfárově a vyrážím do světa. Musíme splnit, máme spoustu úkolů, jako třeba natrhat jabka tady. Doufám, že jsou to jabka, že to není něco jiného. Ještě se kouknem sem. Tady to je hospoda. Ale my to nám, jestli to je jako ve Final Fantasy, tak nám to doplní HPčka a manu. A to my nepotřebujeme, my jsme full. Tak je tady ještě něco, co jsme neprozkoumali. Teď se mi to trochu seklo, jestli jste si toho všimli, to bylo takový docela zajímavý, až jsem se toho lek. Jo, dobrý, jdeme. Musím najít východ ze vesnice. Co ty? Mám všechno, co potřebuju? No, já si myslím, že jo. Tak, už mě vyhodili, už mě tam nikdy nepustí. Jsem vykázán z vesnice Potos. Jak se tváří smutně a přitom mi řek, ať vypadnu, no to je... Nepochopím. A je to tady. Máme tady zákeřného králíka. Králíkodlaka. Tak pojď, je to tam. Jsem mnohem drsnější, než když jsem byl předtím. Co tady máme? Canon Travel Center. Co to může být? Koukám se tam. Ježišmarja, co to je za týpka? Canon Travel Center. Hi. Jasně. Teď mi někdo zvoní, takže musím vás na chvilku odpustit. Takže pardon, jsem zpátky. Byla tu kontrola pojištěnců, což jsem vůbec nevěděl, že něco takového existuje. Takže kde jsme to skončili? Jo, oni nám nabízí, že nás střelí. Myslím, že nás teda střelí, že je to kanon. No, tak tímhle bych fakt letět nechtěl. Že nás střelí do Waterpalisu, ale my si tam dojdeme pěšky. Jenom kvůli tomu, že po cestě zabijeme spoustu těch králíkodlaků a bude mít zkušenosti a budeme silnější a budeme pak moc kosit ty bose. Úplně samo nám to bude. Tak, pokusáme tady trávu, tak pro jistotu. Když to nemá asi žádný hlubší smysl. Ježišmarja, tak to jsem fakt nečekal, že na mě to otočí tady tenhle ten, co to je, nějaký tulipán, ne? To je hodně zajímavý. Oho, to je hodně zákeřný. Jsem si toho vůbec nevšiml. Tak co máme tady? To si nemůžeme přečíst, asi tady takhle zepředu. Water Palace, Potos Village, Kingdom of Pandora. My nechceme na Pandoru, my nejsme v Avatarovi. A pozor, tady už vidím tu kytku. Nenápadně. Viděl. Dobrý, je po ní. Já, tam jsou ještě nějaký hubičky živý. To jsem vůbec nechtěl, to aktivovalo samo. Ta cedule. Takže... Jedno rána... To se mi vůbec nelíbilo, co tam zkoušel. To jsou nějaký vodolný tyhle houby. To je asi 4 rány. To bylo jako docela drsný. Tady je to sama jabloň. Teď jsem zapomněl asi tudy byl ten Waterpolis. Tady byl cedule. Pardon. Beware of goblins. OK. Já se goblinu nebojím. To nějak jako nešlo. Ne. Tak, výborně. Výborně, získali jsme 3. level. Welcome to Nekos. Aha. Tady zabijeme tu kytku a budeme se na hned kouknout.
Tam ještě to králíkodlaka teda. Wow, na jednu ránu a to nebyl kryt. Myslím, že jsem drsnější. Čím dál tím víc drsnější. Tak, co tu máme? Tohle vypadá... Aha. Nějaký, jo. Jasně, to je obchod s hospodou dohromady. A nic jiného tu není. Tak jo, koukneme se dovnitř. Jak se tady mají? Ježiš, to je nějaký kocor. Tady jsou sami divný takový... Need anything? What you got? Tak se koukneme, co má. Stay, koukneme se do shopu, co má. Bye. Je, tento tady má. Brisband. Aha. To je, tam, jestli si všimnete, tak neprostřed toho kruhu, těch itemů, tak nám to ukazuje, pro koho to je, až bude mít pak víc postav. Tady vidíte, že to je pro tuláka, tam je ta jeho hlava. Takže až bude mít pak víc postav, tak aby jsme věděli, na koho to kupujeme. Což je, tady je barel, jako těžko říct, na co to je. Fairy Walnut, co to je? Royal Gem. Čokoláda. Zkusíme si koupit tenhle ten prstýnek. Za 90 zlatých asi. Což bylo docela drahý, protože my jsme chudí. A já jsem si nevšiml, ale myslím si, že z těch potvor peníze nepadají. Takže pořádně ani nevím, jak budem vydělávat. Jo, výborně, něco nám to zvyšuje, teda jako docela mi chybí, jako co to zvyšuje, jaký, tady počkej, tady jsou staty. No, to je fajn, ale stejně furt nevím, jako co mi ty itemy zvyšujou. A jako počítám s tím, že to bude asi nějaký defense nebo něco, když je to náramek. Tak jako počítá, ale jako může to zvyšovat i sílu a všechno, že jo. Těžko říct, já si to musím nastudovat příště, asi se kouknu na Wikipedii k téhle hře a nastuduju si to, jak ty jednotlivý předměty, co dělají a co ne. Tak, výborně, to by se měli, tyhle se nám zase respawnuly, tak je zase pokosíme. A tak, to by se měli. A jdem do toho Water Palace teda. Jestli se tam dostaneme konečně. A tady je nějaká armáda. Tyhle týpci vypadají jak z Final Fantasy 7, ty vojáci. That's my our dialogue. This mission will be full of danger, but we will do our best. OK. Tak co nám řekneš? Ty vypadáš taky jak Cloud. Aha. To nám tam moc neřek. Že jdu někam pryč. Tak jo, to jsme... Co to bylo? Kam šli? Co je tady napsanýho? Water Palace. Já to musím na chvilku stopnout a kouknout se, kolik mám nahranýho a hned budu zpátky. Tak jo, jsem tady zpátky. Už máme natočeno okolo 10 minut. Já ty let's play budu dělat fakt okolo... Něco přes 20 minut bude fakt maximum toho, co budu tady točit. Protože nechci, aby ty byly let's play, možná, že časem budu dělat nějaký speciály hodinový nebo tak něco. Ale to je ještě hodně, hodně vzdálená budoucnost. Tak, tohle je evidentně Water Palace, kam jsme se dostali. Po úspěšném průchodu lesem. Koukneme se, co tady je takhle okolo toho Water Palace. Tam je nějaká jeskyně. Ale nějaká síla mě drží zpátky, takže tam se nedostaneme zatím. Možná se tam nedostaneme nikdy. Tak jdem dovnitř. Tak jo, tady je vchod. Wow, jo, to je Jema, ahoj, chlape, kde jsi byl celou dobu? Tady chudák na mě čekal, já jsem tady... Jsem půl hodiny toho, taky si mohl jít dovnitř a dát třeba kafe nebo něco takového. On čeká před vchodem, on je to fakt sympatiák. Tak, mají tady hezkou výzdobu. Aha, ale jako tohle se mi zdá trochu nepraktický. Jema se evidentně teleportoval. O co tady jde? Jo, to je jenom pro Jemu. Tak, jsme tady. No, to vypadá docela dobře, ta... Luka, na to, že nás stráží tenhle
tuhle zemi přes 200 let, jak jsme se dozvěděli minule. Tulák se tomu taky diví. Tak, co nám hezky opovíš? No, řekla nám, že máme Mana Sword a že to je zajímavé, to je tak všechno, co nám řekla. Ale je mu to evidentně rozjede. Aha. Jak říkám, já tam pak dodám do videa, dodám překlady těch textů. Abyste si taky mohli počíst. Ten nám vlastně říkají, že sílo many pomalu slávne a proto tulák mohl vytáhnout ten meč z kamene. Když to udělal, tak se mana v této oblasti shifted změnila, proměnila. A o tom, že a pak tam se povídají o tom, jak monstra útočí na vesnice, jak terorizují tento svět. Taky nám teď se zmínila, že když budeme porážet ty monstra, takže můžeme dobít ten Mana Sword. Jo, nám vlastně vypadl z toho bose, co jsme zabili, z toho takového toho, z té velké kobylky, nám vypadl orb. A teď se zmiňovala, že jsou to vlastně orby, který dobíjí ten Mana Sword. Takže nás asi vysílá do světa, aby jsme zabíjeli kobylky. Takže budeme vlastně takový deratizátoři. Co nám řekneš ještě hezkýho? Říše se snaží získat Mana Fortress. To asi nebude dobrý. To jsou takový ty velký pevnosti lítací, co jsem teda pochopil z toho intra. Něco hodně divného se děje v Pandoře. Já jsem si říkal, že si budu zahrát Secret of Mana a hraju přitom Avatara. Jako, byl bych určitě rád, kdybyste mi napsali do komentářů, jak mám zacházet s těma dialogama, jestli to vám nechat díl, abyste si to prostě stihli přečíst v klidu, nebo jestli to vám rychle odklikat a pak vám jenom tak shrnout, o čem se tam přibližně povídalo. Ten mám jít do jeskyně, která se jmenuje Gaia Neville. Jsou tam trpaslíci, kteří vyrábějí a prodávají zbraně a pomůžou nám vylepšit ten můj. Ještě něco mi řekne českýho? Jema už se na to vykašlal, ten už na scénu nemá nervy. Čeho se bojím? Meče nebo Fortressu? Meče, ten meč je ostrý, že se o něho pořežu. Proč já? No, teď ho musím nabít, tak říkám, bez problému. Musím se stát hrdinou, který bude hodný držet sword. OK, OK. A sakra. To je nějaký oříšek. Já se to jenom tak čtu, tak proto teď nemluvím, ale hned se teď jsem jako trochu mimo.
Jo, na světě je 8 míst, kde jsou tyhle ty oříšky, ty semena. Semena. A měl bych navštívit všechny, abych získal sílu ze všech. OK, to mi přijde docela jasný. Musím se kouknout, jaký máme čas. Mám si se vzít tenhle oštěp. OK, dostal jsem oštěp. Bude se mnou růst jako můj mana sword. Chci si vnout hru? Ne, to je dobrý. Výborně, abych se dostal ty jeskyně, mám zamířit na jih přes Realm of Pandora. Díky, mějte se tu hezky, jsi strašně ukecaná. Tohle byl taky zase takový kecací díl, tak doufám, že to bude příště lepší. Já tady nebudu zdržovat, protože už nemáme moc času, tak ještě abychom tam, ještě abychom viděli trochu akce. Tak, výborně, vypadám tady z toho paláce, strašně divně chodí po těch schodech. Tak, máme zaměřit na jih. Výborně, takže na jich. Na jich. Tady zabijem králíka. To já už jsem docela profík. Ne, no, ale ještě jsem dostal poison, jsem nějaký. Teď jsem fakt avatar, jsem blbě modrý. Tyhle kytky jsou hodně zákeřní, s nimi budu mít asi problémy. Tak, ne, tam je ten neko, tam je ten obchod a my musíme jít na jejich... Oh! Co to? Co jsem jako... A sakra. Tady jsou nějaký blázni, tak trochu. Bože, oni si mě vaří. To jsou ty goblini, před kterými nás varovali předtím. To asi není zrovna moc dobrá situace, hlavně jak jsem ten blázen tulák mohl dostat do toho hrnce. S ním míchaj. Tady vypadám velice chutně. Tam je nějaká holka. Pomoz mi z toho hrnce, prosím! Topí mě tu v lávě, vůbec to není příjemný. No vlastně to příjemný je, dokud se ta voda neohřeje a nezačne mě tady smažit zaživa. Taky jsme mě mohli aspoň sundat hadry, oni mě s oblečením. Co to sakra na zemi co to sakra na světě děláš, ty idiote? Říká ta dívka. Prosím, pomoz mi! No, jsme normálně vařili oblečenýho, ty goblini, to je hrůza, to je dneska je to horší a horší. Ještě, že mě zachránila takhle rychle. A dlužím ti život, a co tady vlastně děláš? Někoho jsem hledala, a před chvilkou jsem myslela, že to byl ty. Zachránila jsem tě jenom čirou náhodou, protože jsi prostě, kdybych věděl, že to nejseš ty, to okolo hledám, tak bych tě tam nechala uvařit. A ještě by se k ním přidala a přinesla bych jim kečup. Ne, ona mi utekla, ale já jsem se do ní zamiloval, ne. No, každopádně, tohle byla velice, velice divná příhoda. Tady je ta houba. To je taková roztomilá, má na své srdíčka. Ale určitě, kdyby se mě dotkl, tak mě zabije. No, viděli jste to? Nějaký plošný útok dává. Každopádně už budeme přes 20 minut, už natáčíme. Takže jsme to zase ukončili dneska. Sice jsme se moc daleko nedostali, ale zjistili jsme, že tady jsou docela goblini, který rádi jí lidi s oblečením. Tady zabiju ještě tu kytku. Což asi nebude zrovna delikatesní. Každopádně děkuji za shlédnutí dalšího dílu a pokud se vám to aspoň trochu líbilo, tak určitě dejte like a pokud byste měli zájem sledovat i další díly, tak určitě dejte i odběr a
To bude asi pro dnešek všechno, pardon. Takže čabas, uvidíme se příště.